televize Nova uvádí 4 svatby. Čtyři svatby jsou v plném proudu, přátelé. Znovu vás vítáme při možnosti sledovat skutečnou soutěž 4 děvčat o to, která z jejich svadeb bude ta nejlepší. Jsou to 4 skutečné nevěsty, jejich 4 rozdílné svatby a jen jedna výhra, svadební cesta snů. Je to skutečně zajímavé, když 4 ženy souhlasí s tím, že každá posoudí svatbu ostatních. Nikdy předtím se přitom nesetkali, mají rozdílný vkus, představy, vzhled, ale jedno společné. Každá chce být tou nej. Vítejte v pořadu, kde je svatba skutečnou soutěží. V dnešní epizodě vám představíme 3. z nevěst a její svatbu. Její soupeřky během ní budou hodnotit obřad, svadební menu, celkový dojem ze svatby a pochopitelně svadební šaty. Od finále nás dělí už jen 2 epizody a tam se dovíme, která svatba byla nejlepší a který pár získá vytouženou svadební cestu snů. Nenechte se ničím rušit, 3. svatba právě začíná. Tak co, kterého si vybereš, mě, nebo? No tak, ne. Počkej. No si tebe. Na 4 svatby. Já se to ber. Já neľúbim prošuto, takže absolútne nedekoratívne, také negustiózne, prišlo mi to bez nápadu. Ako ja by som to lepšie urobila, nie som profesionál. Slečná Bendy! Bože môj. Je to chlap či žena? Je chlap, ja jednoznačne, však obrovský je. Nechcem Bendy, ja už nechcem. Slávka, poloslovenka, pololondýňanka to celé začala. Její první svatba měla být podle jejich slov tradiční a tak si ji také zorganizovala, včetně církevního obřadu. Svatba v kostele má přece jen svoje čaro. Má to asi návrh, keď to porovnám s těmi obradmi necirkevními. Jenže její soupeřky i na kostele našly negativa. Údajně jim zpěvy trhaly uši, tak se aspoň o slávšině obřadu vyjádřila Katka. Od Katky to někdy vlastně v podstatě ani nezaznělo, že by chcela vyhrát. Určitě chce vyhrát, ale nedává to až tak o Kato najavo. Najevo dala jen to, že důležité je jídlo. A to u Katky pohořelo i podle Slávky. Každý se těší na to svadobné jedlo, na svadobné koláče taktěž, takže myslím si, že to je důležitá zložka celé svatby. Co se týká jídla a menu vlastně na svatbách, tak si myslím, že to je jedna z nejdůležitějších složek. No právě, Katko. A proto se tvoje soupeřky na svadební menu v Havířově doslova těšily. Jenže. A tak nějak podobně to skončilo i s tvými svadebními šaty. No je pravda, že v půjčovně bohužel v mém čísle neměli šaty, které bych chtěla. Takže jsem vlastně vybrala z toho, co bylo. No, to zní dost rezignovaně. Ale hlavně, že o místě svatby bylo jasno od začátku. Takže kostel si škrtáme, že? Ne, já bych se v životě nevdala v kostele. Můj obrad bude v kostele. Na začátku těž jsem nebyla za, ale potom jsme si to premysleli, hlavně rodina a můj budoucí manžel. A budoucí manžel Anny Márie se nám dnes konečně ukáže. Na předcházejících svatbách se musela bavit bez ní, ale dnešní maďarská veselka bude v plném počtu. Naša svatba nebude taká ta tradičná echtovná maďarská svatba, lebo tam nebudou ty ludové zvyky. Takže nebude tanec, pálenka a čípoš guláš? Ale vždyť bez toho se žádná svatba u vás neobejde. Svatba až vtedy se vydarí dobré, ak je to dobré naplánované. Plánujeme mít svatbu právě v zahradě i s obřadem, s občerstvením, všechno, aby probíhalo venku. Zuzka má ještě relativně dost času na to, aby si dokonale zmapovala soupeřky a svoji poslední, 4. svatbu dotáhla do dokonalosti. Nedovedu si představit, že bychom byli uzavření v jedné místnosti nebo v jednom komplexu někde všichni uvnitř. No, tahle žena to má ráda prostě venku, včetně obřadu. Když bych měla možnost výběru, určitě bych nešla se dobrovolně vdávat na matriku nebo do kostela. Někdo ale kostel před obřadem na zahradě upřednostňuje. Možná i kvůli financím. Slávčina svatba stála 157 000 korun.
Katka zvolila v rámci překvapení civilní obzat na místním zámečku. Cena 175 tisíc korun. Anna Mária a její dnešní maďarská veselka je jednoznačně nejdražší. Bude stát 250 000 korun. No a na závěr se chlubí Zuzka. Její zahradní slavnost bude stát 197 tisíc korun. Konverzácia maďarčiny. To budeme potřebovat. Ano, možno. Já to beru trošku jako handicap, že prostě je to maďarště, my tomu nebudeme rozumět. Tak trochu vyzerá jako ruská bábika. Pro mě vyšla na prázdno, co se týče obřadu. Další fláška. Máte brzdu? Z této brzdy budete mít maďarský přízvuk. Ale podívejme se, snoubenci u hazardu, no, pěkný. Vedle mě sedí Mio, to je jeho prezývka, vlastným jmenom Ondra Škyš, to je můj budoucí manžel. Zoznámili jsme se na diskotéke. No, on si moc toho nepamätá. Byl jsem trošku opitý. Přišel ku mně a mám tu něco, co mi vtedy hned na prvé stretnutie dal. Mám to tu v taške. On mi dal túto žabku, otvoril a poprosil ma o ruku. Ani sme sa nepoznali. To bolo prvý krát. Ale hovorí, že ak by sa bol otočil vtedy asi o 10 uhlov ďalej, tak teraz tu sedí s mojou najlepšou kamarádkou. Počet uhlů, kam se mi otočil, byl tedy správný. A při žádosti o ruku to bylo taky zajímavý. Nebolo to nič výnimočné. Lebo už jsme si svadbu plánovali dlhšie. Boli jsme akurát v Budapešti a na veľmi peknom mieste, na Citadele v jednej reštaurácii. A jak mu požiadal o ruku, mali jsme panoramatický výhľad na Dunaj a tam začal ohňostroj. Tak som si myslela, že to objednal pre mňa. Ale nie, objednal som nič. Ale objednal účast ve 4 svadbách. Nebo to nebyl on? Ja som videla v reklame, že hľadajú pár a tým, že sme plánovali svadbu, tak som sa ho opýtala, že čo by na to hovoril. Samozrejme, odmietol. Kdy sa hlási do televízie? To nie je pravda. Do všetkého súťaže. Neviem, že prečo. Nevyšľaj. Zase všade nie. Všade nie, len tam. Len tam, kam sa dá. No ale tuhle soutěž můžete absolvovat jen jednou. A je na vás, jak to dopadne, miláčkové. Naša svatba bude fantastická, podle mě bude velmi dobrá žurka a bude taky, že tak to budem tancovat. Ukážeme. A vyhráme. A vyhráme, ano. A ukážeme, ako sa bavia Maďari. Půlka zábavy bude v Maďarsku a právě tam si Anna Mária s Miom objednali i velmi speciální dorty. Ja si myslím, že ona si cukrovinky, koláče, pečenie organizovala sama. Hello. Tak, kde máme tortu? Ideme si pozrieť. Wow, bože môj, to už je zdielky, dobre vyzerá. Je možné, že si cukroví také nechá dělat od nejaké profesionální cukrářky, aby to měla perfektne udelané. Presne podľa mojich predstav. Vůbec si nedokážu představit, co na takové maďarské hostině může být. Absolutně ne, já znám maximálně maďarský guláš a klobásky. Takže toto je všechno z toho z cukru, z karamelu. Aj toto zdobení, aj marcipan, krásné. Takové ty typické svatební dorty, které mají na vrchu postavičky ženicha a nevěsty, tak mně připadají už staromodní, dneska už se dělají úplně jináčí dorty, takže myslím, že tady toto ona zrovna mi nebude. A toto budeme mít hněď po večeri jako dezert, že toto jsme si tiež vymysleli, jakože jsme to tu už viackrát ochutnali a pre nás urobil jakože menšie. Ona si zajistí něco moderního, co se týče těch dortů, možná i něco ovocného bych ji typovala. Bacha, aby se zítra vešla do šatů, ano. Pravé maďarské jahody, čerstvé. A dúfam, že nevesty ohodnotia aj tieto torty, lebo príprava iba týchto ozdob karamelových, všetko je z cukru, toto nie je stojan, že z umelej hmoty, ale to sa všetko dá zjesť. Trvalo cukrárovi 12 hodín, kým nám to vyrobil.
myslím si, že má to strašne veľa, určite nevie, kde je hlava stojí. Pamätám si, ako to bolo pár hodín pred mojou svadbou, kde už od smiechu cez placom išlo vlastne z extrému do extrému. Zatiaľ vôbec nie som v strese, strašne si užívam. Konečne si môžem zdobiť vlastnú svadbu, vlastný priestor. Mám tu pomocníkov, takže si myslím, že v pohode to zvládneme. Anna Maria určite půjde do moderního stylu svatby. U Anny si představují, že bude mít hostinu někde ve velkém prostoru. Zaujal nás priestor, ta parketa tanečná, že je v strede sály. Takže okolo toho jsme si vymysleli, že takto budou umiestnené stoly, aby každý svadobčan viděl na parketu. Vyzerá jako žena, která má vkus, tak si myslím, že má aj vlastnú predstavu. Tuto zatiaľ nie je spravený hlavný stôl. Tu budeme sedieť my s rodičmi a so svedkami. Říkala sama, že spoustu vecí si dělá sama, pretože ostatním nevěří tolik, takže to chce mít vymyšleno do detailu, přesně podle ní. No ja si myslím, že odo mňa očakávajú dosť veľa, tým, že som trošku kritizovala. Aj hovorili, že ak sa mne tá svadba až tak nepáčila, tak určite mám vyššie nároky. Očekávám od tady této svatby Ani, že to bude opravdu extravagantní a divoké. Moja svatba určitě bude honosná. Už co se týká priestoru a výzdoby, tak určitě. Je velká favoritka, i když, jak to tak bývá, tak někdy prostě ti favorité to pak, slušně řečeno, pokakají. Nemala som odhad, že koľko metrov tejto látky potrebujeme. A teraz sme si to prepočítali a možno, že nám to nevyjde, takže musíme s tým trošku šetriť. Ale spravíme to nejak, aby to stačilo. Ona určite sa bude snažiť chcieť vyniknúť, takže zaujať možno niečím iným, niečím novým. Zítra nás čeká slovensko-maďarská svadba. Očekávam od toho, že tam budú nejaké tradiční zvyky maďarský a bude to určite hodne veselá svadba. To všechno se teprve uvidí, děvčata. Ráno před svatbou Anna Maria naordinovala soupeřkám přesný čas snídaně. Zřejmě, aby je našla pohromadě. Tak to vypadá na výsluhu. Ahoj tě, babi. Ahoj, Ani. Jo, přišla jsem trošku nabalená. Čekala jsem, že přijde nás pozvat Anna Maria. Srdečne vás teda vítam u nás v Šamoríne. Dneska mám ja ten veľký deň. Som veľmi rada, že ste prišli. A ešte mám nejaké darčeky pre vás. Samozrejme pozvánky. Sek Ježišek. Skutočne ja by som v ten svoj deň nemala čas. Veľmi ma prekvapilo, že prišla. Srdiečko, vidíš. To ste šikovná. Je srdiečko. Tady je zozadu, vieš? Aha. Oznámenie mala v jednodušším stylu. Což ale nejak nevadí, to si naznačuje celý raz té svatby. Ak budeme mať takto robenú svatbu, tak si myslím, že bude veľká konkurencia pre nás všetky. Najdôležitejší darček je to konverzácia maďarčiny. To budeme potrebovať. Áno, možno. Čo ja to beru trošku ako handicap, že proste to maďarčine my tomu nebudem rozumieť. Ja tady mám jednu vietu, ktorá sa vyloženie hodí na svatbu. Potrebujem povolenie na chytanie rýb. Szükségem van a horgászengedélyre. Szükségem van a horgászengedélyre. Jó. Skoro 100%, hej. Anna Maria vravela, že nám dá nejaký taký preklad k tomu, aby sme vedeli, čo sa kedy deje. Prepáčte, nerozumel som dobre. Elnézést nem értettem. Elnézést nem értettem. Tak. Určite to pro mě tu atmosféru zkazí to, že obřad bude v maďarštině. Já mám větu, aký mám zostatok na účtě? Mení a fojo sám lae den legem. Mení a fojo sám lae den legem. Yes. Byla upřímná, bude mě trošku vadit, že nebudu rozumět, co budou říkat u obřadu. Náš svatovný obrad se začíná o 16:30 v kostole, tu nedaleko. Takže vás poprosím, aby ste tam boli na čas, lebo o 16:30 už ja vstupujem do kostola, takže aby ste tam boli skôr, aby ste si mohli sadnúť. Potom nastúpime do autobusu, všetci spoločne sa presunieme do dieru a tam už nás čaká zábava do rána. Takže pojedeme autobusem. Áno. Ale ešte predtým musí Anna skontrolovať svoje prekvapenie v kostele.
akorát skončili, čau tě. Je možná ještě trošku, aby som počula. No, aspoň kusok. Ano, aby som to schválila, jasné. No, Dominika Stará, hvězda ze Superstar jako zpěvačka na svatbě, to je konkurenční výhoda par excellence. Mami, to je super. Ďakujem. To bude také nádherné. Ja som si Annu Máriu našla ako modnú návrhárku, keď som potrebovala ušiť a navrhnúť šaty na svoju rozlúčkovú do školy. Takže to je taká malá satisfakcia za to, že ona mi vtedy veľmi pomohla a ja jej teraz to chcem nejako odplatiť. Ďakujem. Atmosféra houstne úmierne s minutami, ktoré zbývajú do svadby. Ale Anny Márie sa stres zatím netýká. No zatiaľ som ešte škaredá, ale dúfam, že Silvia urobí nejaký zázrak a bude čoskoro pekná. Ja si myslím, že vyčesané vlasy bude mít hezké a že sa to možná aj nic hodí, akože na svadbu. Predstavu mám takú, že budem mať vypnuté vlasy hore. Anna Mária máva vždy také extravagantné účesy, ale dneska bude veľmi skromná. Že? Možno prvýkrát v živote, čo? A naposledy. Vzhledem tomu, že Anna má krátky vlasy, nemôže si toho moc dovoliť. Všetko ide podľa plánu. A ešte aj lepšie, jak som si to predstavovala. Takže som strašne spokojná zatiaľ. Je svadobné šaty, ešte som nevidela, ale podľa mňa Anna Mária bude veľmi pekná. Extravagantná. Ja si myslím, že baby budú očakávať odo mňa určite niečo extra, lebo vedia, že už ma asi spoznali, že som v niečom iná ako oni, že nie som úplne romantický typ. Čiže sa na to bude mi pekné, určite tam bude mít 1,20 000 sponek. Začínam sa podobať na nevestu, že? Čo hovoríte? No wow. Wow, koľko vlasov, bože. To ako keby som mala vlasy po pás, že? Že? No. Vyzerá to tak. Myslím si, že make-up bude mít Anna Márie hodne výrazný. Vybrali sme extravagantný make-up pre Anna Máriu. Bude tmavá, fialová, čierna. Ja si predstavujem, že bude mít nejaký rudý stíny, možná s bílou. Aby sme dosiahli veľký kontrast, preto sme vybrali také extravagantné farby. Anna Mária je extravagantná. Myslím si, že teda úplne prekvapí make-upom. Nebude sa bať experimentovať, pôjde podľa mňa do tmavých farieb, do nejakých výrazných odtieňov. Neviem, či sa im to bude páčiť. Ja si myslím, že podľa nich nevesta by mala vyzerať skromne, úplne tak jemne nalíčená. A možno, že toto neohodnotia dobre, ale kto vie? Čo sa týka šiat, ja si myslím, že budú také, aké sme ešte nevideli na svadbe. Ale jestli bude to nejaký opravdu šok, tak dúfam, že v dobrým. A teraz sa môžeme pozrieť na moje šaty. Stop! Nejaké překvapení si přece musíme nechať. Čekáme hodne. A to znamená, když nám ho nesplní, tak budeme sklamaní, že? Což má docela blbé. Kostol vypadá zvenku staře, hezky. Kostol zvonka sa mi nezdal ničím zaujímavý. Bol taký klasický, úplne obyčajný kostol, ako v Nitre ich vidím zo 10. Taký typicky starý, no. Že? Takový obyčajný. Obyčajný. Ve vnitři vypadal daleko líp než zvenku. Masakra. Kostol je úžasný. Kdybych mohla porovnat kostel od Slávky a od Anny Márie, tak se mi líbil od Anny Márie více. Byl krásný, dobře to mě nazdobené, velmi jednoduše, ale efektivně. Já bych to nazvala také, bylo to pro mě dost klasické, nebylo to nič extra. Zuzana moje zpěvačka ze Superstar, nemůže si vzpomenout na mé. Dominika Stará. Ale to je ona? Ano. Ako si ju spoznala? Ja som ju vôbec nespoznala.
No ano, je to ona. Takže Anna Maria má celebrity. Takže bude tady asi zpívat u občanů. Příběh svadobného obradu. Příchod nevesty, to by bylo vhodné, modlitba, prvá pěseň. No, ale to nepřečtu. To abychom věděli, co máme zpívat. Jen kdybyste ovládali rodný jazyk nevěsty, děvčata. Anna zřejmě ani netuší, co její soupeřky právě řeší. To není přeložené. To by mohli přeložit, ať víme, co si říkají. No, okuliary asi dám dole, že? No dobré, paráda, jestli jim bude zpívat Dominika. Já vůbec nemám, jak to zpěvá. No, já netuším. No já bych vás nerada zabila, takže já zpívat nebudu. Ženich je vnútri, že? Já uvidím. Kdyby najednou prostě měla tam být někde ve středověku. I ta hudba vlastně v tom kostele mi tak připadala. Jsem čekala, kdy tam začnou po nás střílet kušema a já nevím čím. Jo. Působilo to na mě takovým hrozně zvláštním dojmem, jako kdyby to nebyla ani obřad, ale jak kdyby nějaký vystoupení. To je zajímavé. Tak trochu vyzerá jako ruská bábika. Až mi běhám zase kůže. Obrad bol na Slovensku, na území Slovenska, kde teda ja som čakala, že to bude po slovensky, alebo aspoň niečo bude povedané po slovensky. Vissza, vissza tér, refrénje. Hovorila, že práve v tejto obradnej reči, ktorá je teraz, on ich pozná, on rozpráva o niečo, také osobné, lebo prikyvuje. A škoda, že to nepreloží. Ako mne je to trápne to povedať, ale mne to miesto mi prišlo až smiešne. No, veď to. Tőknek benne kell, hogy legyen. És adja Isten, hogy ezt a házasságot gyermekkel is megajándékozza. És akkor... Mějtotek, ale nepohodlítám na řeči. Mně přijde, že říká furt to samé. Ten scénář, dá se říct, mě hodně zklamal, protože jsem myslela, že tam bude alespoň ten slib ve slovenštině. Vele Türk. To je asi ochraňovat, nevím, co se to. Bohužel, pro mě vyšla na prázdno, co se týče obřadu. Vůbec jsem ničemu nerozuměla, maďarsky bohužel neumím, ale hudbu měla překrásnou. Tam je ta Dominika stará. Vadilo mi, že jsem nerozuměla ani slovo, protože jsem si nemohla zase pobečet. Jinak ty zpěvy měla teda daleko vymakanější a lepší než Slávka. Dominika Stará byla dobrá volba, jakože co se týče zpěvu, tak určitě umí, holka šikovná. Obřadu naše dámy nerozuměly a šatům? No, podle některých prý působily jako z jiné galaxie. Anna Marie měla šaty podle mě extravagantní, protože takové jsem třeba ještě v životě na svatbu neviděla. Nemůžu povedat, že by mi něco vadilo na šatách. Len byl to úplně jiný štýl, jako teda já mám rada, já by som si oblikla. Líbily se mě na ní. Na nikom jinom si to nedovedu představit. Ona je ten takový v uvozovkách praštěný typ. Jediné, co jsem nepochopila, tak to byly vycpavky na ramenu a vlastně takovéhle kapsičky po bokách. Ten dojem, který teda jsem nadobudla, nebyl až taky, že wow. Ke kytici bych měla teda výhrady, protože třeba u nás v Česku, nevím, jak je to tady, tak je kala naprosto klasická kytka. Jakože, kterou má snad každá druhá, takže jsem si myslela, že Anna Maria bude trošku originálnější. Svatba začala hned, jak jsme vyšli z kostela. Zábava bude super, určitě, já si myslím. Já se těším, mně se tohle líbí, jak tady hrajou, takže snad to bude pokračovat.
aby vás ještě nepřekvapilo, jak to bude pokračovat, dámy. Svatopčan? To je nějaký zmožený. Ten obřad ho vyřídil. Já si myslím, že když jedeme tak daleko, tak to bude stát za to. Určitě to bude něco originálního. No, Anna Maria nám říkala, že když nastoupíme do autobusu, takže tam zábava se vlastně bude stupňovat. Počkej, já se musím s váma sladit. Doufám, že to otočí o zpátky. Že to jsem taky čekala, že tam alkohol bude. Ovšem nečekala jsem, že toho tolik do mě nalijou po cestě. Mě ne, Já si dám víno, cokoliv jiného, ale to bože. Děkuji. Máte brzdu? Z této brzdy budete mít maďarský přístup. Pozor. Silné to je. Čo to je? Skrkolica. Jsou temperamentní lidé, kteří jako neskazí žádnou zábavu. Celá zábava v autobuse se točila o pití, o hudbě, o zpěvu. Aha. Už jsme tady? Nie, ale tu mají program ještě asi. Že zastavia, víš, sprievod. A to nevesta. Já jsem myslela, že mají zinscenované vlastně nějaké přepadení nebo něco takového. Mně to bylo jasné, že to je jenom zastávka. Když jsme byli na české svatbě, zastavili svatobčani a celý sprievod a byli tam to všelijaké taky lidé prezlečení jako cirkusanti a byly tam různé hry a tance tiež. A to jsme právě v Čechách viděli prvýkrát. Nečekala jsem to skutečně, že bude takáto zábava. Já to nevím. A já nevím. Anna. A začali jsme vlastně tančit, nás tam vtáli do děje. To bylo prostě úžasné. Jezdili kolem auta, všimali si toho a bylo to super. Kyčiláňky naše, čas na občerstvení. Dneska je all inclusive. My si chceme aspoň trochu pamětať. No, ta atmosféra je pro mě nezapomenutelná a takovou svatbu si budu pamatovat asi celý život. Mio, v děry na svadebním stole! My jsme tak seděli zezadu, jsem to pozorovala. A hrala ta hudba z toho filmu Černé mačka, bělý kocur. No, jako určitě se to podobalo tomu filmu, velmi, velmi. Na zdravě. Při mě si můžu říct, tak pro mě ten výstup z autobusu a vlastně to tančení a to, taková ta uvolněná zábava, to bylo asi nejlepší z celé svatby. No, ale to by znamenalo, že zábava nebude pokračovat, jenže tohle vypadá velmi podobně. A už na území Maďarska. K rozběhní talíře bylo docela morbidní, protože paní se s tím teda vůbec nemazlila. Střep mě vletěl až do vlasu, tak jsem se lékla hodně. Střepy vlastně lítaly úplně všude, jen ne na lopatku. Mio měl před hostinou asi trénink curlingu. Kasino byl šok. Vůbec jsem nevěděla, že vlastně hore po schodoch je restaurace, kde se to celé bude odohrávat. Děvčata, zkontrolujte si peněženky, aby bylo na žetony, kdyby se vám náhodou na svatbě přestalo líbit. Musím říct, že prostor měli velice, velice hezky. No vyzerá to tu luxusně. Pěkné. Krásné. To je perfektní. Tady to tu. Nechcem povedať, že som bola sklamaná, ale čakala som trochu inú výzdobu, čakala som niečo iné. Čo to je jarica? Neviem. Také ne.
tak pane. A by som to typovala na nejakého bažanta možno, alebo prepelicu? Je to možné. Tak to znie, no neviem. A mne zaujala spíš panenské bravčové. Medailonky obalené v slaninke. Dobre. Před polévkovou árii máme za sebou, takže dobrou chuť, vážení hosté. Nesnáším studenou polívku, takže prostě dneska jsem si opařila malém prsty o tu mísu, takže tak to má být. Kohutia polievka je však. Kohutia, ano. Kohutia? Bohatá kohutia polievka. A chuťově výborná. No, měla jsem to asi jednou v životě, ale mají dobrou. Jsem asi v životě, nebo aspoň o tom nevím, nejedla kohutí polívku. A opravdu mi chutnalo. Trochu slané na môj vkus, lebo ja nesolím. Ty nesolíš? Málo. Ale nie je až tak presolená. Zjem to, je v pohode. Ale jediné, čo mne vadí, ja neľúbim hrubé rezance. Na polívce mne chutnalo úplne všechno, jak nudle, tak maso. Mieli to dobře nakořenieno. Opravdu výborná polévka. Slavia, a u vás byl predkrm? My sme mali aj predjedlo a polievku, hej. Ale možno budú mať teplé predjedlo. Není to napísané na menu? Nie. Tak nebude. Jako hlavní jídlo nás čeká bravčové kare s hubovým ragu. To nejdřív. Jarica plněná s feta sýrom a sosušenou paradajkou. To potom. Panenské bravčové medailonky obalené v bejkoně. To bude třetí. Morčacie prsa v korenistom špeciálnom obale. Slušný. Mě by zajímalo, co je to ta Jarica. Když jsme viděli svatební menu, tak jsme čekali s holkama, že dostaneme vlastně výběr, že ke každému půjdou a vlastně zeptají se ho, co si konkrétně dají za to hlavní jídlo. Konkrétně máte možnost výběru z těchto krásných plných míc nevěstičky, což zřejmě Katku nepotěší. Prostě. Mě tak vadí, že se to ostatní dotýká té rýže, bo já to rýže vůbec nemusím. Co to je Jarica? Jarica? No. Kde to najdu? Ja si myslím, že to je toto plnené. Áno. Toto? Áno, to je ako... Co to je? Ako sliepka. Aha. Plnená sliepka, nie sliepka, ale... Není to niečo. Tá prepelička, alebo áno, niečo áno, také? Áno, prepelička, hej. Tak dobrú chuť vám prajem. Ďakujeme. Ďakujem. Mohli to mít líp dochucený, ale to mají tu slaninu zase, že to taky dodá chuť. Chutné. Já teď mám taky tu Jaricu, to je taková zvláštní chuť, to je jiná, než jsem zvykla. Ten feta sýr tam mě je velmi cítit, jako nepovedala bych určitě, že to feta sýr. A pro mě to nebylo nějak extra výrazné, teda ta chuť té Jarici. Některé jídla byly také nedochutené, většinou tě mesa, no. Jdeme, co to je, morčací prsa? Morčacia v špeciálnom obale. Nebylo to pro mě hodně nachuceno a to maso bylo takové nějaké. No a toto tak to mi nechutná teda, ale vůbec. A myslela jsem si, že aspoň něco, kousek, co já vím, tam bude kus klobásy nebo něco, co fakt jako vůbec neznám, ochutnám to poprvé. Je to sice hodně, je to pestrý, je opravdu velký výběr, ale chuť je chybí. Asi jsem trošku, ano, zklamaná. Ano, nic bych si řekla, ježiš, mňám, jo, a jedu. A všetko je dobré, všetko je dle. Ano. A polévka byla nejlepší. Polévka byla. Já jsem si předala meso a byla mesná. Polévka byla výborná. To meso z polévky bylo super. To, čo mi chutilo, to bola tá Jarica, čo vlastne sme sa úplne nezhodli, že čo to asi je, asi tá prepelička plnená fetou a sušenými paradajkami, to pre mňa malo najviac chuti. Tak typicky maďarského tam pre mňa asi nebolo nic. Typicky maďarská je přece zábava. Opa! Anna Mária s Míjom, tak to rozjeli zase po svým. Zabava určitě splnila moje očekávání. A teraz pre slobodných chlapcov zahodím podveskový pás, takže to je jako podobné jako s tou kyticou. A kdo ho chytí čo? Chytí podvezok? Tak, zahožení. Aha.
Zuzčin snoubenec byl neúspěšný. To bylo rychle. Že by byla čtvrtá svatba v ohrožení? Jsem nechytil, no. Co budem dělat? Třeba to vyjde na svatbě. A jo, no tak... Když už je všechno domluvený, tak to musí být. Určitě. Ale, nevěstě už se nelíbí svadební muzika a utíká, že by do kasína utrácet forinty? Mé bystré oko postřehlo, že ji tam někdo táhne za ruku. Takže říkám, jdeme, holky neviděli, říkám, jdeme. Bych řekla pravdu, já jsem proti únosům na svatbě, protože mám pocit, že zábava se potom jako kdyby ruší. Já jsem se na únose bavila, můžu říct, že jo, vlastně. Tam se mají vypadat nějaké panáky a šampaň. A nevěsta už má i nápadníky. Ženich by sebou měl pohnout. On přišel asi do 5 či 10 minut. Hned věděl, že kde jsme. Asi nechtěl, aby jsme urobili velký účet. Šťastný ženich má svoji nevěstu a ona pro něj ještě jedno milé překvapení. Közben szerintem a nővérem kihozti a gyertyákat, mert ezt szeretném szánni az utolsó táncként. Nejvíce mě líbilo, jak byla dojatá, když začala zpívat. Jsem měla chvíli pocit, že to ani nezaspívá. Elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, s mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet... Zaspívala mu jeho nejoblíbenější písničku v maďarštině. Opět teda v maďarštině. Mně se to páčilo, jako byl to krásný darček, nádherný. No, jediné oko nezůstalo suché. Jenomže my si utřeme slzu a začneme hodnotit. My sme všetky typovali Janu Máriu ako favoritku. Sme sa o tom s bábami rozprávali. Ja som určite čakala viacej. Ja som si myslela, že proste Anna Maria niečím ohromí. Niečím, co fakt řeknu, tyjo, tak z toho sa posadím na zadek. Nestalo sa. Ja očakávam vysoké body. Ano, to očekává každý. Ale pouze ty si mohla dosáhnout spokojenosti u svých soupeřek. 10 bodů můžou dát za šaty. Stejně tak i za obřad v kostele. A za svadební menu. 20 bodů mají k dispozici na celkový dojem z maďarské svatby. Šaty, když to vezmu podle sebe a mám to hodnotit podle svojí svatby, já bych si takové šaty na sebe vůbec nedovedla představit. Čekala jsem daleko. Větší extravaganci. Nemůžu dát málo bodů, lebo si jich ušla sama, vrazila do toho strašně veľa času námahy. Dávám na za ně 3 body. Obřad bohužel si u mě pokazila to maďarštinou. Málo toto svoje kostolné čaro, i keď jsme, teda já jsem nič nerozumela. Že aspoň teda mohly být ty svatební sliby napsané ve slovenštině. Kostel byl nádherný, zpěvy byly úžasný. Anně Marii za obrat dávám 4 body. A jedlo nebylo dochutené, nebyly tam výrazné chutě. Jediné, co mě chutilo, byly prílohy. Mě chutnalo jak polívka, tak dezert a vlastně i ten výběr z toho, že jsem si mohla vybrat. Polévka byla výborná na té... Vůbec ani jednu chybičku jsem nenašla, byla úplně delikatesní. Za svatební menu dávám Anně Marii 7 bodů. Co se týká celkového dojmu, teda některé věci jsem nepochopila. Svatby Anny Marie jsem čekala asi více. Zábava byla skvělá, hodně jsem se bavila. Svatba jim dopadla, si myslím, podle jejich představ. Zábava byla super. Takže jsem dala 15 bodů. Se svojí svatbou si hodně věřím. Doufám, že to vyhraju. Tak to zašprajte a už ostanem tu.
Pozri, podpětky nemám vůbec. Upřát to možná, že ho měli krásný, bohužel jsem nic neslyšela. Něco moc nechutná. Polivka se byla něco otřesného. Jako, sorry, Zuzi. No úplně pošlapu. Chcem vyhrať, ale podľa mňa Zuzka bude vyhrať. A fakt? No áno, neviem, že prečo. Lebo sa ti páči, Zuzka. Ďakujem.